No. No biting. No biting. To bylo lepší. Ty bonbon? Dolů, dobře. OK. Yeah.
Bože. Hlavně nejvíc mě. OK. Jarko, neruš. Potřeď se. Ne, ne, ne. OK. Dopředu ne, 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 ne. Tak. Dobře. Tak. Dobře. Jarko, neruš. Dobrý. Ne, dopředu ne, dopředu ne. Tak, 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 dobře. OK, dobře. Ne, žádný kousání. Tak. No, forward, zadnu. OK, slov. Yes. Dobře. Jarko. Jarko, neruš. OK. Ustředíš se na mě? Tak. A tak. OK. Už k Jarku neruš. Dobře, dobře. Jo, dobře, bonbon. Tam. Ale ty si nic nedělala. Tož. Šup, to je dobře, to je dobře. Šup, šup. Máš se jak očička, vidíš, jak ti to jde. Ojojojojojojo. Jaka to tak umí. Jarka to tak umí. Čau, že. Tady asi zlobejde. Ne, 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 ne,